Již s Radkem Štěpánkem a Lukášem Rostovem nastoupil český Davis Cupový tým ke svému pondělnímu dopolednímu tréninku ve třinecké Werk aréně. Pod vedením kapitána Jaroslava Navrátila polikal náročné tréninkové dávky a již se pomalu začíná připravovat na blížící se čtvrtfinálový souboj s Francií. Ta vedená koučem Yannickem Noahem rovněž nezahálela. Silný francouzský celek v čele se světovou desítkou Joe Wilfriedem Tsongou a čtvrtfinalistou nedávného Wimbledonu Lukasem Pujem se rovněž objevil na perfektně připraveném třineckém kurtu. Zatímco reprezentanté země galského kohouta si vyžádali klid na přípravu, ohlasy českých tenistů vám přineseme v podvečerních hodinách přímo z místa dění.